No a teď se už vrhneme na ty uzávěrkové účetní operace, na které nesmíme zapomínat. První věc, co můžou příspěvkovky účtovat, jsou opravné položky, ale to účtou pouze v případě, že vedou účetnictví v plném rozsahu. Kdyby měli účetnictví ve zjednodušeném rozsahu, tak bych vřele doporučovala, aby v příloze k účetní závěrce v části A3, kde se popisují účetní metody, aby tam vždycky napsali tu větu, že vedou účetnictví ve zjednodušeném rozsahu. Protože uživatel účetní závěrky se nemá šanci nikde jinde dozvědět o tom, že se vede účetnictví ve zjednodušeném rozsahu. A je to jedna z nejzásadnějších informací. Protože samozřejmě to, jestli tam mám nebo nemám mít opravné položky a jestli tam mám nebo nemám mít rezervy, vyplývá právě tady z té informace. Takže já bych tam napsala větu, že vedeme účetnictví ve zjednodušeném rozsahu. Aha. To by mělo těm, co znají účetnictví, stačit. A pro jistotu, pro ty, co to moc neznají, co to je zjednodušený rozsah, bych tam napsala ještě, to znamená, že netvoříme rezervy, opravné položky a nepřeceňujeme na reálnou hodnotu. Jen tak, jako pro ty, co nejsou až tak zběhlí v pojmech, jako je zjednodušený rozsah. Jo? Takže, takže určitě to pište do té přílohy, do části A3. No a pokud teda jste v tom plném rozsahu, tak musíte tvořit opravné položky. U pohledávek to už všichni asi dneska umíme. 10% za každých 90 dnů po splatnosti, ale to je minimální tvorba. Je možný, že budete taky tvořit 100%. Například pokud byste byli chudáci, kterým zbyly peníze ve Sberbank, tak Sberbank už není banka, takže jste určitě ty peníze, které vám tam zahučely někde, tak dneska byste měli evidovat na účtě pohledávek, podle mého názoru na účtě 311, protože to je banka, byl náš normální obchodní partner, takže je to pohledávka vůči obchodnímu partnerovi. Takže proto bych to měla na 311 a samozřejmě bych tomu tvořila opravnou položku klidně ve výši 100%, protože asi nic nedostaneme. Takže to je k opravným položkám. A my jsme se ještě bavili o tom, že vlastně ty pohledávky někdy vypadají taky, že se k ním jako vlastně nemá tvořit pohledávky, ale tam by mělo jako zvítězit to, že pokud je tam vlastně riziko, že to nemá to aktivum, tu hodnotu, no tak tam tu opravnou položku klidně udělám. To by byly třeba ty zálohy, že jo? No my neumíme vytvořit opravnou položku k zálohám, protože neexistuje žádný účet. Ano, takže rozumím. Já to neumím napsat do rozvahy. Ale já bych musela vlastně v okamžiku, kdy budu tvrdit, že už mi ten dodavatel nikdy ty peníze nevrátí, ani jako tak v tu chvíli vím, že protože třeba zkrachoval, jo, poslali jsme zálohu na něco, dodavatel nám nic nedodal a ani nám nevrátil peníze, tak podle mého názoru nejdřív musím říct, že už to není záloha na zboží, ani na služby, ani na nic, ani na dlouhodobý majetek a musím z toho zase vyrobit na účtě 311 pohledávku, klasickou peněžní pohledávku vůči dodavatelovi, který mi zkrachoval a na té 311 se pak už k tomu tvořím opravné položky, protože tam už tvrdím, že to není žádná záloha na nějaký zboží nebo služby. Tam už chci vrátit peníze, je to klasická pohledávka. Já jsem tím jako jenom